Zdravím všechny šílence, je tady opět Jonimo s dalším dílem ze CTM mapy Mysterious Caves, která je, nebo by měla být součástí celé CTM série Paradise of Monsters od českého mapmakera Orion Choco, neboli, jak on pak psal v komentářích, Orion Choco, jak by to četli anglicky mluvící lidi. No nic, a jsem strašně rád, že ten minulý díl se líbil, i když byl krapet delší a trošku jsem to sfailil. Ale je vidět, že vás to baví. Mě to taky samozřejmě baví. Netočil bych nic, co by mě samozřejmě nebavilo, že jo. Tak, a co se od minula změnilo? Já jsem trošku hrál za kamerou, respektive jenom pěstoval jsem si, hrál na farmáře. Mám tady připravený políčka s těma s melounama, mám u sebe už stek, ono to je prd. Tady mám připravený další políčko, kdybych našel třeba vít nebo semínka, tak abych to tady pěstoval. Takže jsem tady chvíli dřevo těžil, pěstoval melouny, abych měl trošku jídla. A to je všechno vlastně, to je nikde jsem se mrknout nebyl. Psali jste mi v komentářích samozřejmě, ať využívám tu kovadlinu, to já samozřejmě mám v plánu, že tu jsme našli minule. Tuhle minisérii bych si možná představoval tak, protože ono to vypadá, že to není jakoby lineární mapa, nebo já si myslím, že furt procházíte, ale že vždycky ta intersekce vede jenom do dungeonu, proto ten tvůrce uvádí, že tady je 12 dungeonů, takových asi pravděpodobně menších, než jak jsme viděli minule, takže bych to možná viděl, že co díl to vlna, doufám teda. Že by to mohlo být 12 dílů, ale no, kdo ví. Tak, co já tady mám? Mám tady něco na sobě, no to za chvíli bude mrtvý, ale to se dá dělat. Mám tady knížku Sharpness 2. Tyjo, a já jsem přemýšlel, jestli si mám udělat z těch dvou ingotů meč, nebo je to přesně na ten blok ironový, co budeme potřebovat. Ale já doufám, že ne. Já to risknu. Uděláme si totiž ironový meč. Já doufám, že toho železa je tady teda víc. A nebo nám padne něco se zombíka. Uvidíme, to pak dořeším. Uděláme si ironový meč, protože na něj dáme ten Sharpness 2. A nebo ne, no už stejně musím, že už jsem si to stejně udělal. Tak. A psali jste mi taky, ať si spojím tyhle ty meče, což je pravda, ale já mám jenom 12 levelů už, protože jak jsem chcípal, tak já nevím, na kolik to bude stát. 8 levelů, no jenže... Já si je zatím tady nechám, až budu mít víc levelů. Hop, luk mám, spanč 1, což mi bohatě stačí, tady mám náhradní trenky, až mi tyhle dojdou. Tak, dobře, já to teda zkusím, tak to šípu máme 34, asi dám sem, jídlo taky, máme strange, takže tady nějaký menší jídlo, tady máme ještě vlastně nějaký typ bottle of enchanting, máme i 55 torček, dobře, já bych to nezdržoval a jdeme dál, jinak samozřejmě jsem se zabydlal tady, to nevím, co jsem říkal, snad jo, asi jo. Tak, půjdeme do intersekce 1, tak bojová kytka vždy připravená a my jsme byli tamhle, jsme byli minule myslím, tady odsud jsme přišli a jdeme jinam. Tak buď to půjdeme do Sanctuary of Emun, anebo Forgotten Castle, zkusíme to Sanctuary, no takhle si ho znič ten meč, dobrý den. O, láva, o, láva, ne, ne. Bežva, proč je tady to sklo? Já nechci lávu. OK, tak jdeme. Tamhle je. Jo, tam jsou samozřejmě skeletoni. A já už to budu se snažit hrát od minula krapet jakože líp. Protože, jo, tak já nechci totiž hned zařvat.
Trošku takticky, že ten minulý díl byl krapet fail. Ale tamhle je... Dobře, dobře ty. Dobře on, jakože. OK, tak. Já nemám asi dost bloků, ale teda... Ne. Hajzle, já jsem se pelek. Ty vole. OK, tak. Tam je TNT, ale já ho nemám jak zapálit. Tam nic jiného není, tam je jenom spavner, ne? Dobře. Ne. Tak. Hop. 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 Super. Tak. OK, tam je něco je, jakože. Ano, zombíci tam jsou. Oh. Tak, použijeme svůj sharpness. Oh. Musím. Teďka mám mít potichu sluchátka, doufám, že jenom sluchátka. Jo, až tak. Zombie villager. Čekat, já si dám sluchátka krapet víc. Tak, super, jdeme dál. OK, tam jsou, já nemám bloky už. To není dobrý. Jo, tam je truhla. Aha. Ne. Sakra. To chci, co tam je? Ty vole. Fuj, tady byl. OK, já potřebuji nějaké bloky. Já si tady s dovolením vemu. Toto, děkuji. Tak. Jo, to byl vynikající nápad. OK, tak. Juhu. Toto je, tak zkusíme jinak. Jo, dobrý. Tam je taky truhla. Teďka si to tady jenom... Ne, tam je truhla není. OK. Tak tohle si vemu. Jeď. No, teď už máme jenom ty melouny, ty budou za chvíli sežraný. Block slow, nevadí, do každý blok se hodí. Není to trap česká nebo něco takového. Ne, dobré. Bloky se hodí určitě, tak hop, super. Napřed mám písek tady. K čemu je mi písek? OK. Tak, já budu opatrný trošku. Už než minule. Jako je ten Rambo style. Jakože se moc nevyplácí. Tak. Aspoň takto. Tududum. Zapomněl jsem zapnout stopky. Tududum. To je paráda. Tududum. OK. Že to je s tím pančem, to je super. Ne. Tak, torčku. Kdy? No, padni. Super. Tak. Nazdár. Dobře, oni. Tak.
Aha, tady tudy se bude moc někam jakože jít. No, dobrý. Tady někde spawner. Jo, tamhle, aha. Tak, a došly mi bloky. Tak, super. Si zemi otevří se. Ty jo, au, to mám jít jako jo. To se mě zrovna jako že moc nechce. A tam něco je, nebo není tam něco? Nezdar, kde jsi tady vzal? Boha. Ještě někde spavner? Ne, neskákejte. Uj, protože když tady umřem, když zahučím do lávy, tak to bude bolet. Ty, jak tam na mě čekají, ne, prostě. OK. Co je tady? Jo, dobrý. Co ví? Co ví kucí, no, a budu žrát melouny. Tak. Já chci zjistit, počkej. Ty jsi přišel odkač, kámo. Já chci zjistit, jestli tady dole opravdu něco jakože... Já jsem tě viděl. OK. Já chci zjistit, jestli tam teda dole fakt něco je, nebo není. Aha, tam nic není, ty vole. Tak tam ani nejdem. Aha, dobře, tak jdem dál. Jo. Tududum-tum. Tak. Jenom mě nestřínili, jo, takhle ušetříme bloky, já jsem blb to tam nestavěl moc to. No to je jedno. Tak. OK, a nemáme bloky, písek jako. To je fakt úžasný. Nevadí, nevadí, nevadí. Tak. Tady dáme blok, aspoň sem a sem. Co je tady? Jo, co jinýho, ty jo. Tak. Nic. Ty jo. Nemám bloky, ty krása. Málem mě tam schodil. OK, dobře. Tohle by nebylo úplně jakože ideální. Já se nechci používat dřevo. I když dřevo mám relativně dost. Počkat. No, hele, nech mě. Tak, uděláme si sleby, protože tím budeme mít víc bloků. Ne. OK. Jo, dobře. Dobře. Ježiši. Tak, wow.
Nějak moc nekomentuju, že jo. Zkusím šklebu. Zkouším soustředit. Vedle. Jeli to. Ou. Dobře ty. Dobře, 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 já o tobě vím. OK, dobrý den. Jo. Tady to vypadá velice zajímavě a už mě štvete tady. Jo. Hop, tak a dejte pokoj už konečně. Tak co pak to tu máme? Oni se nedají pokoj, OK. Tak, teď už snad nedáte pokoj. Tak. Ale oni za mnou ne... On udělal díru jako kráva. Jo. Ne, on prostě tady udělal. Jo, dobře ty, pěkně si ho schodil, krása. Wow, umřu za chvíli. Tak co tady s váma, kucí? Dobře jsi to schodil, ty jsi můj kámoš, tak ode dneška. Oh, to byl můj Steam, pardon. Oh, ne. A je to v ryti. Ne. Hajzl pavouk. Tak se to trošku komplikuje. Ne. Dobře. Jo, aha. Je na jednu ránu a je po mně, tyjo. Wow. Jo, já už nemám žádné oblečení. OK, dobře. Tak, dobrý. Wow. No, ty kráso, jak mi to... Když já nemám bloky. Nemám bloky. Ah. To hajzlu. Já se tam nedostanu. Do prčic. Já musím se hnat nějaký bloky. OK, tohle věc není vtipné.
Ty vole. Wow, já se omlouvám, že skoro nic neříkám, ale já teď nevím, co mám dělat, protože jaksi je to trošku komplikovaný. Nerad bych, než bych tam bych tam vyběhl. Já si musím mít pro bloky. Tohle ne, takhle by to nešlo. Takhle by to nešlo. Škoda krumpáče. Tak já mám tady ty spodní, já jsem měl dávat už od začátku jakože jenom na spodek, ale to se nedá nic dělat. Tak tady si mám tyhle. Pár bloků. Jo, to je písek, aha, dobře. Moc bloků nemám teda. No je se tý dobytku, tak. Zatím to nevypadá moc dobře. Tím jakože to není úplně ideální. Tak já si tady mám zbylý bloky tady ze zdola, protože oni, když mi neuvidějí do ksichtu, tak tady po mně nepůjdou. Možná. Tak. Oh yeah. OK. Tak mám nějaký bloky zase se najes. Teď to tady rychle musím opravit, než se mi tady něco spavne. Tak. OK, tady je dňůrka jak... Nemám šípy. Ty vole, no tak to je sila. No, tohle není dobrý. Tak. Pojď sem. Kde seš? Ty vole, to je frajer. Wow, dobře on. Zase s tou opatrností možná přehnal, tyjo. Protože... Tak to nebylo dobrý. Ne. Odkaď? Na ráno je po mně. Miluj se. Wow. Pomoc, nechci pryč. Já zase nemám brnko žádný, ty krása. No, ty jo, tak teď nevím co. Možná mě napadlo tam prostě naběhnout, mám strain. A vymlátit to tam a osvítit rychle, nebo jo, nebo nevím, asi tak nějak to možná představovat. Čím díl tady totiž budu stát, tím více tam budou spavnovat, pak to bude úplně... Jo, dobře, jsem pobité hoši, jo, to byl praktický tah, jo. Healuj, jo a přišel jsem, tak to není dobrý. Já slyším úplně ty zombíky tady, ne? To jako mám co udělat, jak? Asi. Au! No.
Pojď, pojď sem. Sakra. Nechci umřít. Tak, ty umřeš. OK, zkusíme to. Jdeme na to. Oh. Wow, dobrý. A pejsek. Bezvadný. Tak. Tady bude někde spawner. Ne. Do hajzlu. Tak máte tady s pejskem, s tím já bohužel nic nedělám, nebo můžu, já počkám, až přestane štěkat, aby vás, nás a mě to nerušilo, tak vydržte.